AppGallery se pro nás připravilo žhavou letní kampaň, která tentokrát trvá až do 31. srpna. Vyzvedávajte si každý den až do 31.8. slevové kupony, které vám ušetří minimálně 15% z vašich nákupů. V AppGallery na stránce od B stačí kliknout na promo banner a kupony claimnout. Pak už je stačí jen zadat při platbě vašich goodies. Sdílejte promo akci s přáteli a jako bonus můžete získat speciální slevový kupon, který vám zaručí například Battle Pass za poloviční cenu. Odkaz na kampaň naleznete jako hned první odkaz v popisu videa. V případě jakýchkoliv dotazů směřujte na Discord App Gallery. Rychle vám odpoví a vysvětlí všechny vaše případné nejasnosti. Užijte si slevy a pokračujeme ve videu. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. A tohleto video bude druhá část k videu, který jsem dělal před pár dnama na update 8.2, respektive na změny e, na desítkách v peči 8.2. Uh, Objevily se nám tady na Discordu v novinkách opět uh, nějaký další informace ke změnám na desítkách a uh, potvrdily se tady už definitivně ty některé uh, debaty o těch buffech před tím, jako je například ta maximálka na tom EVBčku a a tady Jsou tady různé uh, zajímavé uh, změny, některé jsou fakt zajímavé v dobrým, některé ve špatném ohledu spíše, a já jsem si řekl, že. Nebo takhle, já jsem chtěl natočit video, který desítky se v Peči 8.2 bude vyplatit vyjezdit. A mě to napadlo udělat formou takovou, že potom, co si tady projedeme ty změny, jako takový, tak mám tady pro vás připraven starý tier listy, který jsem dělal, a upravíme si je tak, jak si budu myslet, že to bude vypadat. V peči 8.2. Budu teda hejbat jenom s tankama, který dostali nějaký buffy nebo nerfy. Nebudu předávat to, co bych třeba teďka dal na nějakou jinou úroveň oproti tomu půl roku zpátky, co jsem ten t dělal. Jo, chápeme, budu hejbat jenom s těma měněnejma tankama, ale vám to dá docela dobrý přehled o tom, Uh, jaký tanky se, nebo jaký desítky za to budou stát teda uh, v nejspíš v blízký, v blízký době. Uh, tak jdeme na to. 263 dostává buff HPček o stovku, why not? 263 má málo HPček, takže to není jako vů, vůbec na škodu. Uh, tadyhle bude docela velký buff, velký buff uh, mantletu, to znamená Takový ty plochy kolem toho děla, uh, kde bude 150 mm, což uh, bude velký buff. Uh, je tady ještě něco uh, s armorem za mantletem. Prostě ten samotný, ten weak spot jako takový tý vaše strojky by neměl být uh, tak velký. Boční armor 20 nahoru, to je docela pěkný, bude mít za, za, následek to, že z vaše strojku se bude dát trošku sideskrpovat a uh, opatrně proti třeba metkům, což je docela cool. Uh, o dost lepší otáčení podvozku, fakt jako o dost, ale o dost zhoršená přesnost, což se mi vůbec nelíbí tohleto a uh, mám trošku strach, aby to tu vaše strojku nezabilo ještě víc, jo, bude to mít větší armor, větší odolnost, víc pohyblivý ale nevím, jsem trošku skeptický ohledně tohohle toho. Čínský TDčko, desítkový, který v podstatě nikoho nezajímá. za mantlet přibude Space Armor, to znamená, že se vám nebude stávat, že budete dostávat perne přímo na mantlet, nebo ne tolik. cheeks o 50 mm, což je docela pěkný, opět Side Armor o 20, podobně jako u těch vaše strojky. 50 horsepower na motoru, což je docela příjemný buff, pohyblivost na TDčku se vždycky hodí. O dost rychlejší otáčení o 6 stupňů za vteřinu, což je pěkný, a nižší rozptyl, což je fajn. Uh, reálně tenhle ten tank, jak říkám, nikoho moc nezajímá a předpokládám, že nikoho zajímat nebude ani potom buffu, ale why not, ten tank bude o trošku lepší. E4. Uh, E4 dostane uh, buff uh, na Turetčík vedle Mantletu o nějakých 27 mm, což je docela pěkný. Uh, Boky, kopulky, v podstatě zdvojnásobený, uh, lepší otáčení a opět trošku lepší gun handling, nižší rozptyl, což je taky fajn. Uh, kadibouda. Kadibouda dostane, prosím, pěkně o vteřinu buff na reloadu celého zásobníku. To znamená, že plně vybavená Kadibouda bude nabíjet pod 18 sekund, nějakých 17,7, 17,8. Uh, něco takového, záleží, jaký budete mít vybavenou. Nevím, um, Kadibouda bude společně s Grillem uh, nejlepší desítkový TD, tady jako, tady jako není o čem. A když už jsme u buffů těch uh, britáčků, tak uh, naš oblíbený Hešfávo dostává maximálku ze 60. Je vtipný, kam jsme se za ty roky dostali, protože vy pamětníci se možná můžete pamatovat, kdy, Eve, uh, kdy Fávo společně s Centem měli maximálku pouze 40 za hodinu, stačilo počkat pár let a ten stejný tank uh, má prostě 60 km za hodinu maximálku. To automaticky dělá ze v jedno z nejlepších desítkových medek, pokud jste třeba Super unikum hráč a Super Unicum hráči jsou s EV s schopní zahrát fakt pekla a ta maximálka těch 50 km za hodinu předtím to byl takový jako limit, uh, který ten tank jako Hard limitoval dál. Uh, nevím, jako tohle to udělá fakt hrozně moc. Uh, na AVB se uh, ne na Vbčko ne, k tomu se dostaneme, uh, na Hashfallow se opravdu extrémně těším. PDB <laughs> modrý bude mít radost, protože PD dostane lepší průchodnost terénem, uh, to znamená, odpor terénu bude menší, ten tank bude v praxi obratnější. A uh, buff o 0,3 sekundy uh, na pademce je rozhodně super, takže pademka bude ještě o level, level lepší tank a uh, pademka bude taky neskutečný kladivo. Petn a M60 dostávají oba buff uh, přebíjení o cca 3 čtvrtě vteřiny a buff pené na uh, cr opět, to rozhodně ty tanky udělá úplně úplně nejlepšími uh, <laughs> Ne, to ne. Uh, Petn, Pet možná nebude tak extrémně zabitej a M60 bude slušný tank. Uh, takže toliko k tomu. A teďka tady máme docela smutný odstavec uh, nerfů desítkových heaven, kdy IS-4 dostane nerf o 150 HPček a dostane horší otáčení věže. Cranwagen dostane o 150 uh, méně HPček a horší otáčení věže, ale v hrozně moc. Tohle to je, já nevím, nějakých třeba já amatika nevím, ale fakt třeba 20-25%. Prostě o hrozně moc. E5 horší otáčení věže a horší reload o sekundu. To stejný platí pro EVB, který dostává o sekundu horší reload, což je taky naprosto podle mě úplný nesmysl. A mouse dostává o 150 hpček, To znamená, že myslím si, že bude mít stejně jako e stovka. Což nedává absolutně žádný smysl. A. Uh, horší, horší gun handling, protože mouse měl přece strašně, strašně, strašně moc opět dělo. Takže toliko uh, ke, ke změnám statistik na desítkách. Mm, jsou tady některé fakt jako zajímavý změny. Jsou tady některé fakt jako zajímavé změny, za který mám chuť si udělat výlet jako na head, <laughs> do headquarters Wargamingu. Um, nevím, hold, nemůžeme s tím nic dělat, uvidíme, jaký, jako co tyhle ty změny přinesou v praxi v příště penči. rozhodně se můžete těšit pak na nějaký větší stream ohledně peče 8.2, protože projedeme ty desítky a jsem fakt zvědavý, co to udělá s metou na desítkách. No a teďka, jak už jsem mluvil o těch tier já tady mám v Gimpu otevřený Otevřen screenshoty těch svých tier listů normálně z toho videa jsem to vystřihl. A ty změněné tanky, který uh, usoudím, že zaslouží jako změnu, uh, tak uh, si tady ukážeme. Uh, u TD. Uh, Šidbarna už je tady úplně na nejvyšším topu, takže není kam je nám dávat uh, ta E4 a čínský TDčko mám ve poho v, v pohodě hratelných a taky by jsem s tím nějak v zásadě nehejbal, ale s čím budeme hejbal, tak budeme hejbal s 263, kterou bych určitě, určitě bych jí, bych jí hodil sem. Praxe se rozhodne, jestli by se možná nezasloužila spod i tady nahoře, ale zatím jí jdem asi do nemastního neslaného Hrozně to z toho tanku neudělá něco úplně, něco úplně zázračného. Ale jako bude, bude o něco menší bolest uh, hrát hrát 263. Uh, u těch medek uh, začneme rovnou tady od zdola. Petn už možná nebude taková ztráta času. Uh, podobná historie, jak u, u té vaše strojky, rozhodně si teďka zaslouží pozici nemastného, neslaného. Uh, potom praxe ukáže, jestli se neposune ještě výš, o čemž teda fakt pochybuju, protože už tady je M60, která má taky dostat v podstatě ten stejný buff. A mm, víte, co, necháme pet v nemastném v nemastném neslaném. Pademka, pademka se nám ale raketovým jumpem uh, přesouvá až sem nahoru, protože za prvý jsem si pademku za posledních pár měsíců docela oblíbil a bav pohyblivosti už takhle pohyblivý pademce a bav reloadu lemu tanku udělá z pademky rozhodně stroj, který budete chtít do svý garáže a například v četě dvou pademek budete liskat public a sami ani nebudete chápat jak, takže pademka si tady hodně hodně pomůže tím letím buffem. No a to stejný platí teda pro Hešfávo, který se posouvá, ne teda o dvě, ale kdyby to šlo, tak jako klidně někam sem, ale Hešfávo taky teďka bude tank, který rozhodně, pokud jste zkušenější hráč, pokud máte třeba zkušenost s nějakýma britskými tankama, který mají heše, chcete rozhodně Hešfávo v peči 8.2. No, a poslední kategorii tady máme, ty heviny, Tady tolik změn není. V podstatě tady půjdeme jenom dolů s tím, že IS4 rozhodně pošleme. Jako IS4 už nebudete potřebovat mít. Myslím se, že tady by sem nahoru bych teďka 37.21., kdy dělám tady to video, dal jiný tanky, ale jak jsem se bavil na začátku videa nebo v průběhu, bavíme se o těch změněných tancích, to znamená, že IS4 a E5 jdou za mě sem takhle dolů. Um, to fávo tady teďka docela sedí, se myslím, a uh, s tím, že pravděpodobně uh, já teďka osobně by sem dal, do musíš mít uh, sem nahoru tohleto, ameri, uh, tohleto francouzský AMX uh, MLEčko 54 a uh, nebýt toho nadcházejícího nerfu EVB, uh, EVBčka, tak EVBčko by dal asi taky nahoru. horu. Uh, <laughs> tadyhle mám docela z zmemu uh, Ty německý superheviny uh, Je to spíš tím Že já prostě nemám extrémně rád Tadyhle ty pomalý tanky uh, Takže tady je moje subjektivnost Dost jako, uh, jako znát Subjektivita spíš Je tady hodně znát Ale maus prostě bude nevím, nevím proč VGčko Jde zrovna tou cestou uh, Aby Srovnali Mauze a E100, když vždycky ty tanky byly právě, bylo zajímavé, jak byly ty tanky rozdílný hod. Mm -mm. No a kran, který ho mám tady docela dobře v situačních, což se nemění, ale bohužel kran, kran utrpěl, kran utrpěl obrovský škody a kran utrpěl škody za prvý nerfem superforsáže, což z toho tanku dělá tank, který zí prostě 25, hro, hro, hrozně pomalu se vám bude otáčet věž, nebudete mít DPMko, ano, ne, ne, nebudete mít a, takovou výhodu HBček, kterou jste měli předtím. Takže jsem ohledně tohohle peče opravdu hodně skeptický. Uh, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si vymyslíte o tady těch změnách na desítkách. Vím, že v minulých komentářích, nebojte, uh, čtu to, v komentářích pod minulým videem jste hodně brečeli na krana. Že to, jsou vaše, že to je vaše oblíbená desítka a první desítka, já nevím co všechno a já vás... Uh, já vás úplně chápu. Na druhou stranu, jo, některé desítky hrozně zapláčou. Na druhou stranu, některé desítky půjdou zase slušně nahoru. Takže uh, pokud zrovna vaše uh, desítka dostala nemilosrdným uh, nerv kladivem v Wargamingu, tak uh, budete moc zkusit tanky o kterých jsem uh, mluvil, jako o pobafovaných tady v tomto videu. Uh, doufám, že jsem vám to tady nějak schrnul uh, Doufám, že jste se tady dozvěděli nějaký nové informace. Pokud jo, tak rozhodně tomu videjku hoďte palec nahoru. Uh, hoďte nějaký ten komentář co si myslíte o následujícím peči a Necháme se překvapit, jaký to, jaký to bude live. Moc krát děkuji, že jste koukli to, tohleto videjko. Ještě vás poprosím, abyste čekli do popisu tohleto videa a případně dali follow třeba na Xero Instagram nebo si připojili tadyhle na Xero, na Xero Discord, na kterém je už skoro 14 lidí. Jsou, jsou tady novinky, dozvídáte se tady o streamech, o videích, takže je to úplně všechno. Joinujte, taky se podívejte na Godlike a na touchgear.cz, což je můj e-shop s příslušenstvím pro mobilní hráče. Takže to je tak. Děkuji moc krát ještě jednou, že jste koukali a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.